dovolený a právě nás si neznamení. Když se si neslyšíš, když se si neposloucháš, tak ani nevidíš, nebo si nechceš vidět. A to jim závidíš, a očích taky zvají vody. Já si vydala duša! Neslyšíš? Anděl to ze strachu moudrého vychvíla, až to upětí, kašlat na pravidlo. Díky se hodně to chceš. Já jsem byl moje na blázen, nevím, co nechápe, ale vlastně hledaj. Neslyšíš? Když si neposloucháš, a to mě nevidíš. Tak už si máš víc taky dám. Nebo když se chceš vidět. A to jen závidíš. A to říká si starý vody. Jenom vidíš. Tak vítej do slavary. Ty anděl netušíš. Anděl to ze strachu mu utrhal křídla. A až to ucítíš, to kašlat na pravidla. Jenže si neslyšíš. Jenže si neposloucháš. Na to ani nevidíš. Nebo spíš nechceš vidět. A druhým závidíš. A to říká si tvojí vody. Vědu uvidíš. A říkají to. Tak Tomáš Klus je nejstarším účastníkem Pardálovy parády. Posloucháte už ho 8